Za poslední dva roky se počet diabetiků ve světové populaci zvýšil o 16%. Tuto nemocí trpí 537 milionů dospělých ve věku 20 až 79 let, což představuje 10,5% světové populace v této věkové skupině. Lidé s cukrovkou mohou mít rány, které se kvůli vysoké hladině cukru v krvi obtížně hojí. Dobrý den všem, jak se daří? Jmenuji se Bilko a nyní vám řeknu vše, co potřebujete vědět o Diabex, než si tento výrobek skutečně koupíte. Takže zůstaňte naladěni až do konce tohoto videa. Co je to Diabex? Je Diabex dobrý? Opravdu funguje? No, Diabex používají tisíce lidí a mnoho lidí má z Diabex skvělé výsledky. Diabex podporuje produkci inzulínu, vychytávání glukozy, snižuje cukr na normální úroveň, normalizuje hmotnost a metabolismus tuků. Diabex pomáhá snižovat riziko kardiovaskulárních onemocnění a selhání ledvin. Mnoho lidí si nakonec koupí pouze jednu lavičku Diabex a tito lidé nakonec nemají výsledky nebo si neužívají všech výhod, které jim produkt může přinést, jakmile víme, že každý typ léčby trvá určitou dobu, než začne působit a přinese nám výsledky. Doporučení je, abyste provedli 180 denní kůru Diabex, která se dodává v šesti lahvičkách v sadě, abyste urychlili své dlouhodobé výsledky a zajistili si, že budete využívat všech výhod. Věnujte pozornost varování, které pro vás musím udělat. Pokud si opravdu chcete koupit Diabex, dávejte si pozor na stránky, ze kterých se chystáte koupit, takže pokud si chcete tento produkt koupit, ujistěte se, že si ho koupíte na oficiálních stránkách. Mnoho lidí bylo tímto produktem zklamáno, když se snažili koupit tento produkt na jiném tržišti. Měli byste si tento produkt koupit na oficiálních stránkách a abych vám pomohl, nechal jsem odkaz na oficiální webové stránky níže v popisu tohoto videa. Další velmi důležité varování: dejte si pozor na lidi, kteří říkají, že používali Diabex, když ho ve skutečnosti nepoužívali. Po zhlédnutí tohoto videa můžete kliknout zde níže v popisu a vstoupit na oficiální webové stránky, kde si můžete prohlédnout vnitřek každé lahvičky Diabex. A na závěr této recenze vám chci říct jednu věc. Diabex si kupte pouze v případě, že jste opravdu odhodláni výrobek správně používat. Rozhodl jsem se natočit toto video, protože mnoho lidí se ptá, zda Diabex funguje a zda je bezpečný. A ano, je to 100% bezpečné, u tohoto produktu nejsou žádné vedlejší účinky, protože všechny složky jsou přírodní. Opravdu doufám, že vám toto video pomohlo. Že to je vše pro tuto recenzi, nezapomeňte nechat jako ve videu a v případě, že máte nějaké pochybnosti, můžete zanechat komentář na video, které budu velmi rád, aby vám pomohl.